No, váhal jsem, protože pan Kraus má reputaci jako velmi ostrý tazatel, ale moc rád ho potkám a moc rád si s ním popovídám. Myslím, že se ve finále i po nějakém uvažování tomu nedá odolat. Představu moc nemám. Slyšel jsem, že je milovník technologií. Technologie jsou jedna z mála věcí, kterým rozumím, takže doufám, že na ně. Jak je spokojený s našimi službami? Vím, že u nás nakupuje. Těším se, ale jsem strašně nervózní.